Právě v těchto dnech probíhá v Chebské galerii Růžový kopeček výstava linoritů mladého pražského výtvarníka Chrudoše Valouška nazvaná Za matricí. Autor i přes své mládí patří mezi přední postavy české výtvarné scény, o čemž svědčí skutečnost, že je nositelem historicky prvního speciálního ocenění za linorit v soutěži Grafika roku 1998. Tato chebská výstava představuje necelé 30 linoritů, doba jejich vzniku se datuje od roku 1999 do současnosti. Kromě klasických černobílých a barevných linoritů se zde objevuje i několik autorových specialit, u kterých za podklad slouží tenká asfaltová vrstva, na níž je pak postupně nanášena bílá barva. Chrudoš Valoušek, který volně navazuje na modernistický proud českého linoritu z meziválečného období, je čelním představitelem tzv. Geometrizující abstrakce. Typické pro jeho dílo je používání ostře kontrastních barevných ploch, jenž lineárně přesně stavěné kompozice jakoby rozbíjejí do různých prostorových efektů. Tím se jeho linority stávají až určitou svéráznou analogií současného pojetí graffiti art. Výstava linoritů Chrudoše Valouška nazvaná Za matricí potrvá až do 16. srpna letošního roku.